dneška jsem si pro vás zase připravila nějakou takovou tu chuťovku, kterou mám zase opravdu ráda. A jsou to bagety s česnekem, neboli česnekové bagety. Ne, že budeme péct tu bagetu, ale bageta je upečená jako hotová, kterou jsem si koupila v obchodě. A jenom si ji prostě uděláme česnekovou. Jestli možná někdo z vás to zná, že v Lidlu se taková česneková bageta dá koupit. Nevím, jestli ještě někde jinde, ale já ji vydávám vždycky v tom Lidlu, koupím. A nebo teďkom v mém případě si ji uděláme. Takže si ukážeme, jak na to. Mám tady dva česneky a ty si musíme, tak jak je vidíte, dáme si je upéct, a to tím způsobem, že vezmeme alobal. Na alobal si položíme ten česnek a česnek si zakapeme olejem. Tak jak to máte, vůbec ho neodbalujte tak, jak je v tom obalu, akorát si ho umyjte. Teď si ho zabalíme, ať nám ten olej nevyteče, a hodíme si buď do trouby, anebo v mém případě do remosky. Zabalím ten druhý. A stejným způsobem pokapat olejem. Zabalíme a dáme si to péct. Já to zapínám teďko, ono už to trošku bylo předehřáté, ale teď to zapínám naplno. A vy, pokud to budete péct v troubě, tak na 200 stupňů, 35 až 40 minut. Česnek máme upečený, hotový, a teď si ho vytáhneme ven, vypneme to. A vytáhneme si ho ven. Rozbalíme. A necháme vychladnout. Máme to hotové. A tady už mám připravené maslo a česnek teďkom odbalíme. A ten upečený si nahážeme k tomu maslu. Tím, že jste vlastně ten česnek upekli, ztrácí ten česnek tu palivost. Takže když si to budeme namazávat na tu bagetu, tak ucítíte jenom čistý česnek. Ono už to aj tím česnekem teďkom voní, když se to rozbaluje. Ale neucítíte vlastně tu palivost. A česnek teďkom rozmačkáme s tím máslem. A uděláme si z toho česnekové máslo. Osolíme. Opepříme. A přidáme, já si dávám tymián. Dám si tymián. Můžete dát čerstvé bylinky, pokud máte, ale teď v té zimě už čerstvé nejsou. A zase zamícháme. A uděláme si z toho
česnekové máslo. A máme česnekové máslo hotové a můžeme si namazat bagetu. Bagetu můžete vlastně použít tak, že si ji rozkrojíte na půlky, namažete a můžete jíst. Ale jelikož já si to chci dát jako jednu hubku, takže já si to nakrájím na šikmé pásky, tak centimetr široké. A můžete to použít i na jedno hubky, když si budete dělat třeba s nějakým salámem, syrem, klobáskou, to už záleží na vás. A bagetku si maslem namážu. Můžete dát čerstvé bylinky, petrželku, pažitku. To taky tím nic neskazíte. Takže jsem vám prakticky ukázala i pomazánku na jedno hubky. Nebo si to můžete dát prostě jenom tak. Nebo na snídani. To si můžeme ukázat prakticky taky. Rozkrojíme na půlky. Namážeme. Jak už jsem říkala, česnek není palivý, že ta pomazánka je prostě česneková, ale jenom to má prakticky jenom tu chuť toho česneku a vůni. Přiklopíme a máme hotovo. Zase si to samozřejmě posolte podle svojí chuti, popepřte taky, to už nechám na vás. Tam gramáže nejsou a můžete se do toho prakticky pustit. Můžeme si to ozdobit petrželkou. Takže jsme si zase ukázali něco nového na pomazánku na jednohubky a nebo prostě jenom na snídani nebo na svačinu nějaký ten rohlík, obyčejný rohlík, bulku, cokoliv si tím můžete namazat. A vyzkoušejte, uvidíte. No a teď vám ukážu ještě další způsob, jak si z té bagety nebo z rohlíku, záleží na vás, na čem si to budete dělat, nebo na co si to budete chystat, tak si to uděláme jako jednu hubku, ale pečenou. Tak jak jsme si namazali ty rohlíky tím česnekem, tak si to teď uložíme do remosky nebo na plech. Tak, máme to uložené. Já si to zase budu dělat v té svojí remosce, ale vy, kteří to budete dělat na plechu, tak se to vaří nebo peče na 180 stupních 10 až 15 minut. Zapneme a až to začne vařit, tak 10 až 15 minut. Prostě si to hlídejte a uvidíte, kdy už to bude potřebovat vypnout. Takže pečeme. A máme hotovo. Vypneme a naložíme si na talíř. Máme to krásně křupavé, propečené. No a takhle jsme si připravili další způsob. Je to krásně křupavé.
No, výborné. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru a sdílejte. No a já si pro vás zase připravím něco příště. Tak se mějte hezky, ahoj!